Ježiš, proč každý logo společnosti zní jak z hororu? OK, teď to zní jak nějaká Troja nebo fantasy. Možná je to jen převlečený Minecraft. Tak jako nakonec přírodovědecký. Já bych asi spíš řekl, že tím, že můžeme natáčet různé žánry, tak se pokusili do toho intra naspat co nejvíc žánru. Ty vole, tak to mi asi nepojede, děcka. Super, takže dělám reklamu jiným youtuberům. Myslíte si, že a ty ještě žije vůbec? Dámy a pánové, zdraví vás, váš oblíbený troll player Mace. A vítejte ve hře The Movies. Jak můžete vidět, tato hra obsahuje několik funkcí. Můžeme hrát hru. Dokonce obsahuje i připojení k internetu. Dále přehrávač filmu, protože nikdo z nás nechce používat Windows Media Player. A také můžete volit odsud, takže až budou volby, víte, co si máte pustit za hru. A pokud chcete opustit svou přítelkyni, tak na to je to taky nějaký tlačítko. A mým cílem v této hře bude natočit další díl Harryho Pottera. Ano, Harry Potter 8. Budu ignorovat prokleté dítě, nebo jak se to jmenuje, jelikož jsem tu knížku nečetl. A jediná Hermiona, kterou já respektuju, je bílá Hermiona. Nic rasistického, ale chápete. Tato hra je o natáčení filmu, takže já to tady nebudu protahovat a jdeme si udělat svoje studio. 100 milionů dolarů. To snad nebyl ani rozpočet prvního Harryho Pottera. Vyber si, zda se budou emoce a nalada hvězd měnit, nebo zda budou stále. Momentálně se jich nalada mění, no tak to si píš, že chceme jejich emoce. Dobré zábava. Klikni sem, pokud chceš kaskadérské kousky a kaskadéry povolí. To si pičte! Samozřejmě zranění kaskadérů. Hahaha, byl úplně idiot, kdybych to vypnul, ať se zranijou. Jak pojmenujeme naše studio? Co to je v opice? To... Myslím, že se mi tím něco říct? Naše studio pojmenujeme Bílá Hermiona Studios logo. Ha! Ano, protože všechny naše hvězdy patří do hajzlu. Dámy a pánové, pokud vám přijdou některé melodie v této hře povědomé, tak je to proto, že jsem je používal na dubbing portálu v parodii. Téměř každá písnička, kterou tu uslyšíte, byla v nějaké dubbing portál parodii. Jelikož nedávno se mně stalo, že mi někdo okomentoval video: máš hlas jak dubbing portál, mě to velmi pobavilo. Normálně bych se nad tím nepozastavoval, jelikož se může stát, že někdo nezná můj kanál Mace a neví, že jsem to já. Kdyby nekomentoval video, které se jmenuje Moje kriplovské hlasy, kde prakticky říkám tuhle větu. V tomto videu si ukážeme několik mých hlasů, které používám na dubbing portál. No takže si to přeberte jak chcete, musíme začít tím, že přijmeme nějaké správce a stavitele. Koho tu máme na výběr? Takže ženský budou stavět. A chlapi budou správci. Můžu si jich najmout hodně, jelikož mám 99 milionů dolarů ještě stále. A tebe nechci. John Joe Carter, takový debilní jméno. Kdyby se jmenoval normálně, poděkuji rodičům. Tak začneme tím, že si postavíme bar. Hnedka naproti vchodu. Vykaže, kdo přijde dovnitř, šel napřed do baru. Protože víte co? Když je člověk pod vlivem alkoholu, tak teprve ukáže svou pravou tvář. Tak došlo, že možná ty stavitele nepotřebuju. Jsem tomu, že jsem si dal instantní stavění budov. Vlastně postaví budovu, oni tady jenom stojí a čumí. Aha, tady okopáváte zahrádku, jsem si se strašně nudit. Takže to je naše nejdůležitější budova, jelikož zde budeme přijímat herce a režiséry do našeho skvělého filmu Harry Potter 8. Ještě neznáme název, to ještě musím vymyslet. Je tu někdo, kdo by se hodil na Harry Potter? A tohle vypadá jako starý Harry Potter. Mark Nut, kámo. Vás beru jakožto herce. Hledáme Hermionu. Lehce vystresovaná, rychle znuděná, žije pro jídlo, nemá sklony k pití a štíhla. Tak to rozhodně není Hermiona. Lehce vystresovaná, rychle znuděná, jako každá ženská, žije pro jídlo, nemá sklony k pití. Jen tak se nenudí, miluje alkohol! Hermiono! Vítej v týmu. Katie May. Já jsem Hermiona! Já! Já! Myslím si, že až zjistíš, co to obnáší, tak se radovat nebudeš. A kde je tohle? Pamatujete, co jsem říkal o černé Hermioně? Neříkal jsem nic o tom, že Ron by nemohl být černý. Daryl Heffernan, náladový, jen tak se nenudí, nemá sklony k pití a je křehký. To zní jako perfektní Ron. Ještě to dramatická hudba. Pane bože, to je Ron. Ještě si vzpomenu, v jaké parodii to hraje. To jsou mé flašky, je to tekuté pro lenzy. Budu to za chviličku, ještě to... To jako... Kancelář pro psaní vlastních scénářů. To opravdu potřebuju, jelikož já si chci napsat svůj nejlepší scénář, který kdy svět uviděl. Už jsem tady postavil docela dost budov, které budu potřebovat, ale nedívám se moc na to, co dělají moje hvězdy.
Katie May je hladová, nemůže najít jídlo. Katie. Tady je bar. Hlad je převlečená žízeň. Teď vidíme, jak si zvětšejí závislost na alkohol. No! A že jsem to já, tak já jim tady postavím nějakou restauraci. Restaurace je postavená. Vypadá to jako docela krásný podnik. A potřebujeme Daryla, neboli Rona Weasleyho, trošku vykrmit, jelikož Ron nebyl nikdy nejhubenější. Takže kámo, pojď semka do VIP. Toalety malé. Jo, toalety velké. Pro Ronalda potřebujeme pořádnej hajzl. Dáme mu ho hnedka vedle restaurace, aby jsme ho pořádně vykrmili. A neboj se kámo, co nevysereš, to zůstane v tobě a tím bude tvá role přesvědčivější. Takže jsem postavil dva krásné přívěsy a jeden odporný pro Rona, aby měli naši hrdinové kde bydlet. A jak to tak vypadá, tak dělník už si říká, ha, tak tady se mě bude líbit. Ačkej, já nemůžu určit, koho mu to bude patřit. Ačkej, on vlezl dovnitř. Rone, možná budeš muset bydlet na hajzlu. Studio je sice fajn, ale ještě se nepostavil jediný set, takže jdeme na to. Co vlastně budem potřebovat v našem filmu? A po zkušenostech s Ginny Weasleyovou z minulé hry, kterou jsme hráli na tomto kanále, jsem se rozhodl, že film začne tím, že Harry se s Ginny Weasleyovou rozejde. Takže ano, přátelé, rozejde se s ní, uhodli jste v ošuntělém hotelovém pokoji. Další scéna bude, kdy Ginny Weasleyová je nešťastná, jede v autě a vybourá se. Doufám, že to ta hra umožňuje, takže tady postavíme, jak se Ginny set, kde se Jenny vybourá. Postavil jsem tady hnedka několik setů, přátelé, jdem opět zkontrolovat naše herce. Hlavní hrdina Mark Nut, Harry Potter, se tady baví s Ronem, už si říkají, jak se ti líbí ta role. Nečekal jsem, že budu hrát černýho Rona. Samozřejmě Hermiona nedělá nic jiného, než chlastá na baru. Máme tu nové herce, kteří se uchází o role v novém filmu. Možná si to s tím černým Ronem ještě rozmyslím, našel jsem něco mnohem lepšího. Takže bereme Kerry Harrisona. Když jsem zvěděl, že bude hrát Rona, mu trošku zklesl výraz obličej. Netolerantní jen tak se nenudí, mírný pijan, kámo. To by mohlo být Neville, ano. Stevie Moore bude Neville, přátelé. Takže dámy a pánové, Waiting for Thor rozhodně natáčet nebudeme. Jdeme natáčet Harry Potter a prokletý panic. Skvělý, myslím si, že se to hodí do naší skvělé série. Hlavní roli Billy Texas, to nebude Billy Texas, Harry Potter. Mark Nutt, jelikož Daniel Radcliffe už měl plno práce v jiných projektech, divadle, kde ukazuje péro a tak dále. Katie May jako Hermiona Weasleyová. A samozřejmě náš nový přírůstek, depresivní, ten se na to tak hodí na to roli, dcery Harrison, Ronaldo Weasley. Tak jak by mohl vypadat Ron v tomto filmu? Tohle by mohl být skvělej Hagrid. Ronův novej účes. Já myslím, že když najdu co nejblbě. Ano, Rone, máme to. Kostým nepřeměněného vlkodlaka. OK. Hermiona. No, to mělo být Hermiona. Obvazy po liposukci. Chce jít vybrat nějaký úžasný účes a nechá si voholit hlavu. No, Hermiona nám trošku změnila styl. A nicméně to se tak děje ve středním věku. Tohle je hodně špatný. Tam zapomněl to doholit. No, já myslím. Tak a teďka si musíme hezky vylepšit Harryho Pottera, toto je opravdu strašný kámo, jako nezlob se na mě, ale Harry Potter chodí oblíkaný mnohem lépe. Přesně takhle. Nech ty. Nádhera. Harry, fialový, tvá oblíbená barva. Takhle vypadal, pokud se pletu ve čtvrtém díle. Vypadá trochu jako Hagrid, kdyby se voholil a zhubnul. Harry o ten rozchod s Ginny vzal trochu víc, než jsme očekávali. Takže scéna se nám trošku změnila. Je to o tom, že Hermiona se vrátila z liposukce a Ronaldo se to porohlí, že úplně, pane bože, jsi najednou hubená. Zatímco Harry měl rád tlustou Hermionu a tak brečí. Jelikož jsem zapomněl obsadit Ginny Weasleyovou. Tahle postava bude Harryho syn. Jak by vypadal Harryho syn? No, určitě s brýlema. Tohle oblečení si myslím, že se k němu hodí. Jo, celý tatínek, opravdu. Panic.
což je jméno jeho syna. A tohle je náš Neville Longbottom v župan. Neville boje v županu. Myslím si, že takhle Neville může klidně zůstat. Takže má krásné zbarvení těla, musím uznat, že Nevillovi to opravdu sluší. Takže v následující scéně vidíme syna Harryho Pottera a Nevilla, jak se potkají ve vězení. Nevilla zavřeli do vězení, protože venku poběhla v županu. Další scéna bude opět v ošuntělém motelovém pokoji. Takže v této další scéně vidíme Harryho, jak leží, a Hermiona s Ronem si povídají o tom, co s Harrym mají dělat, jelikož je otravuje, že si lehl na jejich postel a oni neví, kam si mají lehnout. Samozřejmě to bude dramaticky pokračovat opět do vězení, kde uvidíme scénu, kde Neville potáhne mladého panice ven z vězení. Nikdo neví, co se stalo, to zůstává prozatím záhadou. Mezitím se strhla obrovská bitka mezi Harrym a Ronem. OK, čekal jsem větší bitku, ale něco takového by z toho asi bylo. Jelikož Ron se snaží Harryho dostat z bytu a Harry mu se nechce odejít, jelikož nemá kam jít po tom, co se rozešel s Ginny Weasleyovou. V tom se stane něco neuvěřitelného. Dovnitř vstoupí, to je, mladý panic a jejich starý dobrý přítel Neville v županu. A bude následovat dramatická konfrontace. Takže toto krásná další scéna, kde se baví Harry, konečně tě rád vidím, synu, dlouho jsme se neviděli. Zatímco Hermiona a Ron na ně koukají a Neville volá policajty. Asi z nějakého důvodu. Ne, já si myslím, že Neville jenom objednává pizzu. Je nás tu moc, máme hlad. Dámy a pánové, já vám děkuji za pozornost. Dneska jsme toho moc neudělali, ale pokud budete chtít, bych pokračoval v tomto skvělém Harry Potter natáčení, tak bych byl moc rád, kdybyste zanechali like, dali odběr, navštívili Facebook fanpage a Instač. Jelikož z těch videí nemám víceméně nic jiného než vaši zpětnou vazbu, takže to je v podstatě to nejdůležitější, co můžete udělat pro to, aby to pokračovalo. Zhlédnout toto video, olajkovat a napsat nějaký komentář, ať už se vám to líbilo či ne. Takže já jsem Mace a mějte se zatím hezky a doufám, že se uvidíme u dalšího dílu, protože mi tato hra docela hodně baví. A byl bych moc rád, kdybych mohl v tomto šíleném scénáři pokračovat. Nazdar, kryplosauři!